Dnešního dne se v Praze konalo představenstvo Asociace sklářského a keramického průmyslu, které bylo rozšířeno o přítomnost novinářů. Novinářům jsme sdělili důležité informace ohledně našeho odvětví, vývoje odvětví a prognózy na další období. Předpoklady roku 2012 a výhled na rok 2013. Jakýsi průměr, jakýsi výpočet celkem za odvětví dělá, tak předpokládá, že výkonnost toho odvětví bude tak o 5% větší než v roce 2011. A vzhledem k tomu, že na ten rok 2013 se prognózy rozcházejí, vůbec se neví, jak se bude vůbec světová hospodářská situace vyvíjet, tak ten odhad je podle firem přibližně na úrovni roku 2012. Mezi body dnešního programu patřila také zpráva ohledně dopadu poplatku za obnovitelné zdroje energie, které v České republice budou mít velmi významnou roli pro průmysl a sklářský průmysl, jak je známo, tak je průmysl energeticky náročný, to znamená nákladově to bude mít významný dopad na české skláře a keramiky. Přednesli jsme srovnání s jinými evropskými zeměmi, tak aby bylo vidět, jak se bude vyvíjet naše konkurenční nevýhoda, řekněme přesně. V České republice není systémově upravený celý životní cyklus autoskel, stavebního skla, izolačních skel a vše, co se vlastně vyrábí z plochého skla. Přitom v České republice bylo v roce 2010 vyprodukováno odpadové ploché sklo z rekonstrukcí a demolic ve výši 11 864 tun a autoskel ze 4 754 tun. Tohle jsou údaje z informačního systému odpadového hospodářství. Dále jsme mluvili o recyklaci skla, protože každý střep, který je znova utaven ve sklářské vaně, spotřebuje méně energie na tavení než tradiční suroviny, proto je tady zájem sklářů snižovat svoji spotřebu cestou recyklace skla. Recyklace skla v České republice funguje velmi dobře, co se týče obalového skla. Všichni dobře víme, jak funguje výkup láhví, jak jsou všude rozmístěny kontejnery na láhve. Bohužel není tomu tak u skla plochého. A plochého skla je mezi námi, kolem nás strašně velké množství, ale většina končí po ukončení své životnosti na bouračkách. A to je to, čemu bychom chtěli předcházet. Rádi bychom, aby střepy z demolic, střepy z vrakovišť se vracely zpátky do sklářské výroby a umožnili tak sklářům snížit svoje náklady na tavení a tím pádem zvýšit svoji konkurenci.